Dneska bych tady měl na ukázku vyčištění škrtící klapky. Je to motor 2 litr TDI. Je to auto z roku 2010. U těchto aut se to stává tak jednou za dva roky, že se vám ta klapka zanese a musíte ji vyčistit. Je to vlastně způsobený zpětným vedením výfukových plynů zpátky do sání přes agroventil. U novějších aut je to ošéfovaný líp, že tam vlastně už je ta trubka napojená za katalyzátorem a klapka se nezanáší ani egr. Tady je to ještě vyřešený trošku hůř, že to je vlastně napojený přímo zezadu na parohy. Při běžném ježdění nějakých 15-20 tisíc za rok vás to potká jednou za 2-3 roky. Závada se vlastně projevuje tak, nejdřív to poznáte, že když zasínáte motor, tak motor se jakoby natvrdo zarazí, nemá takový hladký doběh, ale je to prostě jako tvrdý záraz. V další fázi se vám i rozsvítí kontrolka žlutá, porucha motoru na přístrojovce klasika. Takže v momentě, kdy se vám rozsvítí žlutá kontrolka na přístrojovce, tak je potřeba si vzít nějakou diagnostiku a podívat se na chyby, jaký to píše. To když tak taky ukážu, jaký vlastně kód je tady pro tu poruchu, nějaká závada na škrtící klapce. Všem to bývá prostě, že stačí jenom vyčistit a nic jiného, zase, že by ty klapky nějak odcházely, to se úplně neděje. Stačí k tomu nějaký základní nářadí, klapka je dobře přístupná tady ze předu na motoru. Je potřeba si koupit spray čistit škrtící klapek, protože něčím jiným ten karbon v té finální fázi nepouští. Po vyčištění klapky s autem stačí ujet pár kilometrů a řídící jednotka by si měla tu novou škrtící klapku srovnat. Dá se samozřejmě udělat nějaké načtení vyčištěné škrtící klapky přes diagnostiku, ale k tomu je potřeba už nějaká pokročilejší diagnostika a není to úplně nutný. Takže to je jenom tak pár slov na začátek a jdeme na to. Takže jak jsem říkal na začátku, zanešená klapka se projeví i rozsvícením kontrolky na palubce. Ten počáteční projev, že už klapka není úplně v pohodě, je vlastně jenom takový, že při zasnutí motoru motor nemá hladký doběh, ale jakoby se natvrdo zarazí. Teďko teda je motor studený, tak to tak vidět nebude, ale normálně, když je teplej, tak by to bylo znát hodně. Bylo to tam trochu slyšet? Když se rozsvítí kontrolka motoru, tak je potřeba se podívat přes diagnostiku, jaký jsou tam chyby. Asi taková nejlevnější varianta, jak si prohlížet a mazat chyby, je takovýhle modul a přes Bluetooth a aplikaci na telefonu si vlastně prohlídnete chybové kódy a potom je vymažete. Třeba samozřejmě zapnout zapalování na telefonu Bluetooth, spustit aplikaci. Já používám aplikaci Garista, přes kterou se vlastně dá mazat i servisní interval. Většina těch výčkových aplikací umí prohlížet a mazat závady, ale neumí vymazat servisní interval. Takže spustíte diagnostiku. Chybový kód pro zanešenou klapku je tady to P0121, plus se k tomu standardně přidává ještě to 05286. Závady rovnou vymažu. Teď už by tam nic být nemělo. Klapka je dobře přístupná ze předu na motoru, takže vymontování a vyčištění je poměrně snadná záležitost. Od klapky je potřeba odpojit konektor. Potom je potřeba vyndat tady ten šroub, který drží hrdloměrky oleje. Potom je potřeba vyndat celou tuhle hadici. Nahoře i dole ji povolit a vyndat. Hadici je potřeba vyndat nejdřív dole a potom nahoře. Kdybyste ji vlastně nevyndali celou, tak vám tam potom nejde nasadit. Takže nasazuje se zase obráceně, že ji vlastně nadáte nejdřív nahoře na klapku a potom dole na trubku. Takže takhle je hadice venku.
Je vlastně dobrý, když hadici vyndáte, tak si dole trubku ucpat nějakým čistým hadrem, aby vám tam nezapadl nějaký šroubek. Takže takhle je trubka zaslepená čistým hadrem. Samotná klapka je přišroubovaná k sání třema šroubama. Je to vlastně tady ten jeden ze zhora, jeden tady z boku a třetí ze spoda. Takže tady ty tři šrouby, které má klapka připevněná k sání, je potřeba vyndat. Takže jak jsem říkal, je potřeba vyndat šroub odměrky. A potom už zbývá vyndat tři šrouby, které má klapka přišroubovaná k sání. Je to vlastně na Torx T30. Jak jsem říkal, jeden je tady ze zhora. Jeden je tady ze zhora. Druhý z boku, třetí ze spoda. Je samozřejmě lepší si vyndat ten spodní a ten boční, ke kterým se může hůř, a na závěr si nechat tenhle ten, takže na začátku si šrouby jenom povolit, pak vyndat spodní, boční a na závěr teprve vyndat ten horní. Na spodní a boční šrouby je potřeba si vzít nějaký rozumně dlouhý nastavec. Je potřeba samozřejmě dávat pozor, aby vám šrouby někam nezapadly. Museli jste potom lovit magnetem. Jeden šroub, druhý šroub. Na závěr vyndám horní šroub. Teď už vlastně jde klapka v pohodě vyndat, je ještě potřeba dávat, abyste si neurvali tady to hrdlo podměrky. Takže ji vysunout opatrně do boku. Klapka je zanešená poměrně hodně, vypadá spíš jako nějaký díl od kamen, než jako díl z auta. Klapka se dá na hrubo očistit nějakým dřívkem. Není vhodný třeba šroubovák, protože šroubovákem byste ji poškrábali. Je potřeba samozřejmě postupovat opatrně, protože nová klapka je drahá záležitost. Když klapku očistíte na hrubo, tak potom je potřeba vzít čistič sání a škrtících klapek. Spray stojí zhruba kolem stovky, ale je potřeba koupit, protože nic jiného vlastně ten karbon nerozpustí. Na oplachování klapky je dobrý vzít benzínový čistič a štětec. Ale vždycky je potřeba i to trochu nastříknout, aby se karbon rozpouštěl. Teda nakonec jsem si pomohl i trošku tupou stranou nože. Musí se teda fakt opatrně, aby se klapka nepoškrábala, ale ty nalepeniny z toho jdou hodně špatně, takže zase by člověk s tím nestrávil půl dne. Klapka se teda nesmí v žádném případě nikam ponořovat, protože tady je elektrická část, která by se tím zničila. Po tomto finální dočištění udělám zase sprejem a štětcem už jenom, aby na klapce nebyly nějaký škrábance. To opravdu čistit opatrně, aby se klapka nějak nepoškodila. Na závěr čištění se dá klapka ještě propláchnout benzínem a benzínovým čističem. Takže klapka je vyčištěná, teď jí zbývá už jenom namontovat do auta. Auto projet, vyzkoušet. Při sestavování je vlastně jediný úskalí, že potřeba nejdřív nasadit tady tu hadici na klapku a potom teprve dole na trubku. Obráceně to jde špatně, nebo vůbec. Takže klapka je vyčištěná, hadice nasazená. Jste Jondro, šepot Katin.
Je to paráda. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že někomu pomůže při čištění klapky. Když tak mi dejte like a někdy příště ahoj. Hezky zastudená. Centovka, to mám. Necelý 2000. Jak švýcarský hodinky. Jo. Všem pod květin. Přesně tak. Kontrolka nesvítí. Yeah.